Děkuji, dámy a pánové. A takhle to v roce 1971 začalo. Bylo 30. května, zatímco moje maminka se zrovna připravovala v mateřské škole na nástup na základku, tak na silnicích kolem Pleti se jel první ročník soutěže amatérů. Většina z nich seděla v takových krásných autech a jediný úkol, který měli, bylo zastavit na té bílé čáře. Ta soutěž postupem let pokračovala dál, postupně se dostala až do mistrovství republiky, tehdy Československa, vyšla se velkému diváckému zájmu. Přišla ale v letech 82-83 pauza, kdy soutěž vstoupila do nižšího seriálu a nekonala se, a potom i v době covidu. Tohle je takový střípek, v autě sedí budoucí dlouholetý ředitel Jindra Kunc a ten mladík s tím praporem a dvěma klacky ze zahrádky, to jsem já, nějak začala moje kariéra v automobilových soutěžích. V dalších letech se nám povedlo soutěž dostat až do evropského poháru, kterého jsme dlouhodobě součástí. Spolupracujeme například s továrním týmem Škoda Motorsport, který k nám jezdí pravidelně každoročně testovat. A tohle bylo jedno z vyvrcholení, kdy Škodovka u nás představila v kulisách Českého Krumlova svoje úplně nové soutěžní auto. Ale fotka odletěla celý svět. Nepořádáme ale jenom Rally Český Krumlov, ale fotka je z roku 2011 a parta 17 veteránistů si sedla do auta, vzala si do ruky mapu a začala jezdit po jižních Čechách. Akce dostala název Bohemia Classic, zatímco v prvním ročníku se bezpečně vešli do Pivovarské zahrady a v příštích letech na Českokrumlovské náměstí, tak postupem let jsme museli přesídlit sem do Českých Budějovic, začali přibývat účastníci a v letošním roce jsme naplnili kapacitu a do soutěže odstartovalo 160 soutěžních posádek. My se snažíme mezi ty běžné účastníky přivést i VIP osobnosti. Pána vlevo znala každá babička, která mu mávala podat trati, Dej Koranten, televizní moderátor, od toho pána vpravo určitě taky. Fotka pořízená ve 3:45 ráno na baru, nevím, jestli by ten taxis tehdy přeskočil. Samozřejmě s přibývajícím počtem účastníků se zkvalitňuje i startovní pole. A zatímco v těch prvních letech jezdila taková směska různých vozidel, byť krásných, tak letos už se nám podařilo přivést na start i taková předválečná auta z 30. let a navíc to auto řídilo Američan. Součást naší soutěže je Grand Prix Kaplice, která navazuje na historii okruhových závodů právě v ulicích tohoto příhraničního města. A v historické formuli pro změnu zase sedí první Čech ve Formuli 1 Tomáš Engie. Můžete to vidět i na téhle fotce. A jelikož naše počínání není jenom o autech, snažíme se podporovat i dětský domov Horní Plané. A při letošním gala večeru se díky vydražení té kombinézy podařilo pro ně získat částku 168 tisíc korun a za ty roky, co s nimi spolupracujeme, už je to téměř 500 000. Ten zájem veteránistů o naše akce je veliký a v covidových letech v roce 2020 jsme v Písku v podstatě mimo veřejnost uspořádali první ročník Spring Classic. Na fotce můžete vidět vlastně všechny tři zakladatele té veteránské tradice, Honzu Bláhu, Karla Macha, Michala Pavlíčka. A tehdy těch aut nebylo až tolik, ale letos, týden po Velikonocích, Spring Classic hostil tábor. Naplnili jsme opět startovní pole, 110 posádek na startu, ještě jsme ve spolupráci s Markem Slabým, šéfem Jihočeské záchranky, doplnili dalších 50 aut a další akce projela nejen naším regionem. Jelikož veteránská auta máme rádi, tak před dvěma lety jsme uspořádali akci, která jela napříč republikou. Tehdy jsme se setkali například s Jiřím Lutkovicem v Mělníku, Františkem Kinským v Kostelci nad Orlicí a akce vyvrcholila Hluboké nad Vltavou akcí Konkurs Elegance. Jak jste mohli vidět, děláme akce pro rychlá auta, stará auta, tak od roku 2012 i pro ty nejmodernější. Založili jsme tradici New Energy Rally z celou unikátního projektu a ve spolupráci i s rakouskou firmou z Freistadtu, která v dnešním světě motorismu v tom elektrickém hodně znamená, jsme začali budovat tuhle soutěž. Před 6 lety k nám do Českého Krumlova přijel ten muž, mnozí ho možná znáte, je to bývalý šéf Mezinárodní motoristické federace a
zároveň i šéf stáje Ferrari ve Formule 1 Jean Todt a tu soutěž odstartoval. V letošním roce jsme uspořádali jubilejní 10. ročník Czechia Energy Rally. Ta soutěž už patří mezi stálice v seriálu, bývá jedním z nejlépe hodnocených soutěží a jezdí k nám posádky možná z 10 zemí světa. Tohle je vyhlášení toho letošního nejúspěšnějšího účastníka. Ta vozítka, která vidíte teď na obrázku, ty se jmenují minikáry. Náš klub v minulých letech dlouhodobě pořádá závody minikár, ale to po 18 leté pauze jsme minikáristy vrátili do Českého Krumlova a této edici hodláme dál pokračovat, takže organizujeme minisport pro děti. Nejsme ale jenom pořadatelé, naše posádky se účastní i soutěží aktivně. Na fotce vidíte Škodu 130 RS, kterou Karel Mach v roce 2011 poprvé vytáhl do světa a zúčastnil se rally Monte Carlo Historic. Vybírá si unikátní startovní lokality, začínal v Marrakeši v Maroku, v Glasgow, v Irsku. Ta fotka, která se před chvíličku objevila, je z řeckých Aten pod Akropolí. Jezdíme ale do světa také s elektromobily. Byli jsme v Monte Carlo, ve Slovinsku, v Portugalsku. Tahle fotka je před 14 dny pořízená v italských Dolomitech. A na závěr pozvánka na vyvrcholení naší snahy, kdy vzdáme hold všem našim předchůdcům, kteří tu tradici před 50 lety založili a 19. a 20. května uspořádáme tady v Českých Budějovicích a hlavně na Českokrumlovsku ten jubilejní 50. ročník Český Krumlov. Děkuji za pozornost.